Pro Kaočko, rozhovor s Vaškem Sivákem. Máš po zápase, minule si hodnotil 7 z 10 s Vladolengálem. Jak bys to zhodnotil dneska, kdybys měl zase takovou stupnici? Ty kokos, tak 5. 5? S čím jsi nebyl spokojený? S fyzičkou. Asi s fyzičkou dneska. Nějak mi to... Ale jako pohoda, dařili se mi tam zase jiné věci. Soupeř byl fakt dlouhej, nepříjemný a těžší. Takže to bylo pro mě jako těžší. Ale vypořádal jsem se s tím, povedl se mi tam high kick. Každý mluví o tom high kicku, ale byly tam dvě počítání, jestli se nemýlím. Dvě. No, pak tam přišel spodek. A ty jsi tam stěžoval vlastně, ty jsi cítil, že to kopl do břicha? Jo, bylo, já si myslím, že to bylo břicho, jako podíváme se pak na záznamy. Ale třeba třikrát mě stopli a z toho možná jednou byli, jakože to bylo mezi nohy. A šlo věc, že docela dost jako nasral tato situace, že jsi tam fakt stál. Určitě, tak cítil jsem to, že to bylo prostě, že to nebylo mezi nohy. Co říkáš na všechny ty výzvy? Mavar, teďka Záděra. Jdou všichni. Všichni. Všechny poštípeš. Jo, teďka se dám do přípravy a uvidí, jak budu lítat. Teďka jsem netrénoval, prostě fakt. Fakt to je jenom talent, teďka co ukazuju. A nemrzí tě to trošku? Co? Jsi takový tvrdý dříč, nemrzí tě to trošku, že jsi to podcenil? No podcenil jsem to, protože mi dali pozdě vědět se zápasema. Jim vypadl, kdo jim to vypadl? Marpo? Marpo, no. Jim vypadl Marpo, takže já jsem myslel, že budu mít klid do konce roku, víš? Dáváš si takhle klídeček prostě, jako třeba 2 týdny trénuješ vůbec? Nebo... Já, no měl jsem RFAčko proti Francouzi. Tak a pak jsem měl mít DAK až koncem prosince a v boxu. Víš, a to by byly easy money s DAKem v boxu. Jo. To, že jsem to nějak vůbec neřešil, užíval jsem prostě život, je mi 23. A když máš v kapse prostě 200 tisíc, víš, jsi sám. Takže prostě, ale teďka aspoň zkušenost, vidím, že to není prdel. Vidím, že to není prdel prostě a začnu makat. A díky bohu je všechny porazím. Všichni víme, že chceš jít do světa, zápasy prostě a konečně už prodat to svoje jméno i ve světě. Co tě furt drží tady, co musíš ještě dodělat tady v Čechách, abys mohl konečně do toho světa? Tak kdybys měl tady dobře zaplaceno v nízkých letech a měl bys tady jako soupeře, se kterými by ses mohl rovnat, tak taky bys to chtěl asi si zamést doma a pak do světa. Chceš mi všem zavřít huby, jako by tím, že je porazíš? Tak jasně, že jo. Já ty výzvy beru jako fakt vážně, já nemluvím jen. Říkal jsi, že RFA si ten zápas může dovolit. Samozřejmě já jakoby nechci žádnou přesnou částku, ale bylo to víc než 200 tisíc? Určitě.